kohuta, hlavně mojou kamarádku Zuzanu Křovákovou, vytvarnice, který obraz vždycky rozsvítí tady v galerii prosto jak sluníčko. Jak všichni známe Zuzanu, tak Zuzka miluje barvy a tymi barvami na první pohled máte pocit, že jste okouzlení, že to je tak první plánové. Pak, když si přijdete k obrazu blíže a zamyšlete se, najdete spoustu zajímavých věcí. Tady je jeden obraz, o kterém bych dneska chtěla jenom krátce zmínit z té vystavy, co mě překvapilo. Princ. Protože jak známe, Zuzanu samozřejmě má nějaký charakteristický svůj rukopis obrazu, ale tohle mě překvapilo a zjistila jsem, že Zuzana dříve takhle malovala obrázek a že já jsem nabídla, že na skupinové vystavě, že by Zuzana přinesla mi ještě jeden obraz, možná královny, možná druhého prince, ale samozřejmě tenhle styl, protože Zuzi překvapíš i spoustu lidí. Takže já tě vítám v galerii a těším se zase na tebe. Já děkuji za krásnou spolupráci a přijďte se podívat do 27.12. galerie u Zlatého kohouta. Ano, které velí tady Mirelka už 26 let. Ano, děkuji, Zuzi. A hezké Vánoce. Hezké Vánoce. Těšíme se na vás. Všem s uměním.